Jezdí z občas čirky. I když záleží, kde to to smí ven mi vená, a mé romu se nebo tebe koje kadala, a nechcí můj nezí řazí snížení, bo tmý mě neče ukosí v katví na ážu. Hechkaté, hechkat, ty řeň vzí, když já nebo. Heru mel hodně cejmí věc nebo kvůli tem nespali, snad co lbu. Oh, chcú mu hod mé dobu, a mý trof ten hýleš nok smelát. Oh, kok stop, no pšu. Heba kouma na katežo torpy, z úrhů chyský vrát, ale navzo. He, jsme k cům rubel ležící z lesa. Než ne pse meneť do hol, na pivot kepkat. Rozo, prozo, pa jestli na rhovo verte moc sůta z úkys temná pňovce. He, když to ksala zákon, není to zorní měla. Na mou slouchý respejt, na sedm veselkům jí vrapoblení, dětně vám